dneska doma zavřenej. Čekuj nás a pojď připojen. Čau děcka, vítám vás v první hodině hudební výchovy a dneska si zabubnujeme. Aby to za něco stálo, zabubnujeme si na bicí. Cože, vy doma nemáte bubny? Nevadí, použijeme vlastní tělo. Abych tady na to nebyl sám, pozvu si tady svého kolegu, pana Lukáše Severu. Naučíme se základní rukopad. Rukopad je sled různých úderů. Nejdříve si ukážeme pravá, levá, pravá, levá. Musíme společně. 3, 4. Pravá, levá, pravá, levá. Výborně. Druhá část. Pravá, pravá, levá, levá. Společně. 3, 4. Pravá, pravá, levá, levá. Výborně. Třetí část. Pravá, levá, pravá, pravá. 3, 4. Pravá, levá, pravá, pravá. A pozor, poslední, čtvrtá část. Levá, pravá, levá, levá. 3, 4. Levá, pravá, levá, levá. Zkusíme teď všechny čtyři části spojit. Dole pod námi vidíte napsáno, jak to má být. P znamená pravá, L znamená levá. 3, 4. Pravá, levá, pravá, levá, pravá, pravá, levá, levá, pravá, levá, pravá, pravá, levá, pravá, levá, levá. Když to budete cvičit, naučíte se to rychle, může to vypadat nějak takhle. Těšte se na další video.